Eliška Klučinová dnes i po nepovedeném skoku vysokém zabojovala a dokázala se vybičovat ke dvěma osobním rekordům ve vrhu koulí a na dvoustovce. Atletka USK Praha tak přenecuje podolskými vrcholky na 8. místě s 3745 body. Zhodnocení prvního soutěžního dne provedl její trenér pan František Ptáčník. Jak Eliška závodila? Tak my jsme sem přijeli vlastně jenom pro limit. A s tím, že vlastně první vrchol bude nakladně, další Evropa a pak olympiáda. Elišku před odjezdem začalo bolet koleno, takže jsme se trošku obávali výšky, ale začnu od překážek. Překážky v podstatě nebýt druhý překážky, kde zakopla, tak si myslím, že by to byl osobní rekord, nebo běžela by pod 90 určitě. A výška bohužel jako nemůže se smířit s tím rozběhem, protože ta, jak je bolest v koleni, tak prostě ta nejistota na tom odrazu je cítit prostě a ten, není to nahoru, a je to do dálky ten odraz. Koule, krásný osobní rekord, dvoustovka z druhé dráhy, výborná záležitost. Myslím si, že jako zatím plníme očekávání.